Jako malej kluk jsem si přál k Vánocům kytaru. Opravdickou kytaru. Pod stromečkem jsem našel velikou krabici s dlouhým krkem a když jsem ji otevřel, byly tam housle po dědovi. Dnes tu jsou naštěstí kytary CZ, největší obchod s hudebními nástroji. Na adrese vánoce.kytary.cz najdete ty nejlepší dárky od kláves až po bubny.